Pravá 4 bahno, 20, levá 4 na horizont, 50, levá 3, do pravý 4 plus, váže levou 4, 50, levá 2, do pravý 5 plus, váže levou 5 tyč, do pravý 4 minus, v 30 pravá 3, váže levou 4 a 30, pravá 3, do levý 2 na horizont, do pravý 2 a 50 levá 6 dlouhá. Bude 20, pravá 6 na horizont tyč, váže levou 7 za roh. 30, pravá 2, 120, pravá 2, váže pravou 4 na horizont, možná skočí, do levý 3. 100, pravá 3 dlouhá a 30 retarder zleva, klouže, písek. Co to je zavřené, vole? 80, levá 2, 50, pravá 3 přes horizont, váže levou 3, váže levou 4 dlouhou přes horizont. 80, pravá 2 dlouhá, váže pravou 3, do levý 4, 30, pravá 3 přes horizont a 30, levá 2 a 120, levá 2, váže pravou 3 na horizont, za ní 120, horizont potom středem probrzdí, váže pravou 6, do levý 3 dlouhý, váže levou 6 plus tyč, váže pravou 4 tyč a 50, pravá 2 na horizont, do pravý 3, váže levou 3 a bude 30 retarder zleva. Váže levou 3, 20, pravá 5 plus tyč, do levý 5, 50, pravá 5 tyč, do levý 4, 30, pravá 5 na horizont a 50, pravá 2, do levý 2 dlouhý na horizont středem, váže horizont středem, za ním 50, levá 1 dlouhá přes horizont, váže pravou 2 probrzdi, do levý 4 tyč. Jenom... Dopraví 2 přes horizont, co? Dopraví 2 přes horizont, 50 levá 3 a bude 80 horizont středem, za ním 30 levá 2 na horizont středem, dopraví 1, 120, pravá 3 dlouhá, 100, levá 3 tyč, váže pravou 3 na horizont. 4. Jo, levá, pravá 3 na horizont, do levý 3 a 50, levá 2 přes horizont, váže pravou 4 přes horizont. 20, levá 3, váže pravou 3 dlouhou přes horizont, váže levou 3 dlouhou, do pravý 2, do levý 4 kat, váže pravou 4, a 20, levá 3 na horizont, váže levou 2, do levý 4 dlouhý. 120, pravá 4 přes horizont hodí, 30, pravá 4, pravá 4, váže levou 5, 80, pravá 4 kat přes horizont a bude 200 oči. Bude tam pravá 3 a bude 120, levá 5. 20, pravá 3 a 50, pravá 4, váže levou 5 přes horizont, tyč výjezd klouže. 20, pravá 2, do levý 3 dlouhý, váže pravou 4, 5 a bude do levý 5, 6 na horizont. 5, 6 na horizont, váže pravou 5 tyč. Bordel? Jo, pravá 5 tyč, do levý 2 dlouhý, váže levou 3 přes horizont a 20, pravá 3 přes horizont. 80, pravá 4 dlouhá a bude 30, levá 4 dlouhá, dlouhá. 30, pravá 2 přes horizont a 50, pravá 3 dlouhá přes horizont, do levý 3 tyč, do pravý 3 tyč, váže levou 3, 4, do pravý 2, 4, 5, pozor, bordel, do pravý 2, jo, pravá 2, pravá 3 dlouhá, 30, levá 5,
váže pravou 5 tyč, 80, pravá 2 váže levou 6 tyč, 20, pravá 5 přes horizont, váže levou 4 dlouhou, do pravý 4 dlouhý na most, váže pravou 4 dlouhou tyč, do levý 4 voda, váže levou 3, 30 pravá 4 tyč, do levý 3 mínus, váže levou 4 přes horizont, do levý 2, 100, pravá 2 dlouhá přes horizont, a 50 levá 3, váže pravou 3 a 30 levá 4, do pravý 5. 50, levá 5 dlouhá, váže pravou 4, 30 levá 6 odboč. Do pravý 9 klouže. Levá 6 odboč klouže. 100. Pravá 4, do levý 2 a 50, pravá 3 dlouhá, do levý 5 na horizont. Váže pravou 5 tyč. Bordel? Jo, pravá 5 tyč. 80 oči, pravá 5 plus tyč na horizont, do levý 5. 50, přes horizont vpravo, levá 6. 30, pravá 3 dlouhá, váže pravou 5 tyč. 100, horizont středem, 80, pravá 5 bahno, pozor. Dobrý. Bahno moc? Jo, dobrý. Váže levou 4 dlouhou. 50 pravá 4 přes horizont a 30 levá 4 přes horizont pro brzdi do pravý 4 tyč. Váže levou 5, 80, pravá 5 plus tyč, 30, levá 4 do pravý 2 a 100, horizont středem skáče, 180, pravá 4, váže levou 3 dlouhou. 150, pravá 1 přes horizont a za ní 30 levá 5 do pravý 9 zapalí. Úzký. 50, pravá 4, do levý 3, váže pravou 5 tyč, do levý 5 tyč. 80, pravá 2 a 350 oči. Ty můžeš kochat. To já ani nechci. Bude tam pravá 4 bahno. A bude 100, pravá, levá 6 mínus, dlouhá. 150. Bordel. Jo. Pravá 3. Do levý 6 přes horizont, bahno, klouže. 50. Levá 5 přes horizont. Váže pravou 5 tyč, kolej. Váže pravou 4 kolej. 80. Pravá 4 kope, kolej. 50. Levá 5 tyč, výjezd, voda. Váže pravou 3. Bordel moc. Jo, do levý 2, do pravý 3 a do levý 4 dlouhý přes horizont. Do pravý 5 bude. 50, pravá 4 a 20, levá 4. 30, pravá 3, váže levou 4 kat a 200 oči. Bude tam levá 3, váže pravou 3 mínus dlouhou. A 30. 30 levá 3 dlouhá kolej. Levá 3 dlouhá kolej, 80 bude pravá 4. Pravá 4, váže levou 3 přes horizont. Do pravý 3, 50, pravá 2 přes horizont a 30 levá 5 středem. 50, pravá 2 do levý 6 za balík. Váže levou 4, 100, levá 2 dlouhá, 180,
Bude pravá 4 minus dlouhá přes horizont. 80. Pravá 4 dlouhá. Pravá 4 dlouhá a 50 pravá 5. Pravá 5 váže levou 4 minus. 4 minus 250 oči. Levá 4, dopraví 8 za balík, klouže. Krávo. 80, levá 2 přes horizont. 150 přes horizont. Váže pravou 3, do levý 3. A 200 oči. Levá 4 dlouhá, váže pravou 1 dlouhou. Levá 4, váže pravou 1 dlouhou, váže pravou 4 přes horizont a bude retarders. Ještě 120, jo? 120 no. Retarders zleva. A je pravá 3, 120, levá 5 dlouhá, 100, horizont středem, váže pravou 6, do levý 4, pravá 6, do levý 4, do pravý 5, 6, do levý 6 za balík, váže pravou 4, 120, levá 3 dlouhá a 50, bude levá 4, do pravý 5 za balík. Váže pravou 4. Pojď. Do levý 4. 120. Pravá 5 tyč. Váže levou 4 minus dlouhou. 50, pravá 2 dlouhá. Do 3 přes horizont. A bude 80. Levá 3, váže pravou 6 tyč. Do levý 3. Váže levou 4 na horizont středem dlouhý, váže pravou 2 tyč, do levý 2 probrzdi, do pravý 4. Váže levou 2, 50, levá 3 na horizont probrzdi, váže pravou 5 plus dlouhou. Do levý 5 minus dlouhý. Do levá 5 minus dlouhá. 120, levou 2 probrzdi, do pravý 5 přes horizont. A bude do levý 5. Váže pravou 5 dlouhou, váže levou 5 zase. 30, pravá 2 na horizont, vpravo do levý 2. A 50, levá 4 přes horizont, do pravý 4. Váže pravou 2, přes horizont do levý 3 dlouhý, váže pravou 3 a 50, pravá 4. Bude 50, pravá 4 dlouhá přes horizont. 120, tady až pravá 4 přes horizont, 120. Bude levá 6 plus. Do pravý 5. 80, levá 4 dlouhá přes horizont, váže pravou 3. Pravá 3. Bravo. A 20, pravá 5 na most. 30, levá 5 tyč. Váže pravou 5. 80. Horizont vpravo, váže levou 4, do pravý 4 kat. A bude 80 cíl. Asi dobrý, ne? Dobrý. Tyve, tam ta pravá.